když tam nedali pumpu, tak jako je to fakt mazec. Takže, tak a tady dáme... Taky kus ček jenom, že? Taky lunt. Dvě eskapasky. To vypadá nadějně, že tam nebude pouštět vzduch. To poznáš, jak vyjedeš. Jej. Samozřejmě zase problém. Ne. No, to vím, to vím. Tam je totiž 40, tam je 50. To budeme muset vyřešit. Úplně ideálos. Ve svých pokladech. Jo, tak to si řekneš, vyhodíš to. No právě. A pak marně zháníš, jak někdo tady, že? No jasné. Jsi zajezdil Valašskou rally po obchodech. Tož lepší je než Sebranice. Tak já bych dojel tam, že? Za dopoledně jsem zpátky ze vší šady. Já bych na to neměl nervy chodit a no toto, tamto, hento. Prostě to opravdu bych na to neměl nervy asi. Tož vlastně to nebylo tak hrozné. Ve třetí mototechně to objednali všecko. Jo, tři dny jsi čekal. Je tak? Pane? Jeden den, kdybych mohl v úterý. To je jaru v nůž. Chci pojem normální nůž, ale mě podá. To je japonské. Všechno, že i traktor japonské. Je to všechno z jednoho kontinentu, tady. Ale řeže, ne? Řeže dobře. No. Takže my to tady trošku renovujeme, protože je starý olej v převodovkách, je v té převodovce voda, někde chybí, starý olej je spálený i v motoru. Starý už Bůh ví jak dlouho. Sítko není v palivové nebo palivový filtr tam chyběl v tom kohoutku vypouštěcím. A nádrž byla plná bordelu. Takže se to teďka všechno mění. A i hadičky jsme vyměnili, všechny už byly steřelé. Devítku a místo třináctky dvanáctku. Jsou menší, jo? No, a tam, kde čekáš, že bude na sedmnáctka, tak je nějaká čtrnáctka. No, paráda. Teď se předveď. Tak. Co? Zavřem to potom, jo? Nebo filtr přišroubujeme nahoru, na kapotu. Jo, to je dobré, člověče, to si sedne. To je nová hadica, ne? No, aspoň ti to nebude mlátit, jak pojedeš. To je pravda, no. Fridex. Je tam. Pěkně hnusný. Ty si chceš jako neodfridovský. By mělo, dívej.
Takže teďka vypouštíme celou tu sekci toho té nápravy a i toho té zadní nápravy a i toho řadění, jo. Buď jak je to rozehřáte, tak ten motor. To je bílé úplně. No to tam je voda. Co z toho můžeš čekat? To žel až tak. Tam té vody musí být hodně. No, co dělám teď? Dělám takový Jäger ventil, který by měl ty splodiny, které se točí v tom motoru, ty splodiny dostávat ven. Předtím to tady bylo z výroby udělané tak, že to tady bylo spojené, to mě poradil Jara. Že je to blbost, aby to bylo takto, že to je takzvané kurvítko a že by to tam být nemělo. Takže teďka jsem to střihnul, na té jedné straně tady to zadělám a na této straně vlastně půjdou ty spodiny ven, takže by to nemělo kazit tak ten motor, jak předtím, neměl by ten olej se jako znečišťovat tak, jak předtím. No, máš? Máš jedno. Mrdá luk. Tak, aspoň. Olej, aby to mazalo, víš? Tak jo, jo, říkej. Jako po kouskách asi. Přední náprava 8 litrů, portály, to znamená levý a i pravý. Jeden, 0,8. Motorovi 5,5. Jedna. A 17 litrů převodovka. Pěkné. Takže traktor je opravený. Velké díky, velká poklona za pomoc Jarovi a sousedovi dole z dědiny, který mě s tím pomáhal. Většinu těch věcí mě řekl on, jak mám udělat, takže bylo to pod jeho velkou supervizí. No a taky velký dík Radimovi z Velké Lhoty, spod Ostrého, Rudolfovi za opravu, která nebyla natočena, což je mě mrzí, že jsem to nedal dohromady, že jsem to nezaznamenal, ale tak to prostě někdy je, že tu kameru prostě nevytáhnu vždycky. Radim mi dal dohromady celý levý portál, byla tam vůle mezi ložiskem a guferou, trošku se to hýbalo to kolo a prokapával tam olej a Radim si tady během pár hodin s tím pohrál. A dal to dohromady, už to nekapé, je to v pořádku, takže traktor je kompletně pojízdný, všechno vyměněné, všechny loje, filtry, všechno podotané, podotahované, promazané, takže jezdí jako nový. Hele, dobrý, hele, já to do měsíce tak kryju. O rok později. Hele, já jsem neřekl, do kterého měsíce to zakryju. To není trhací kalendář. Je ne. Trhni si svoje jutada. Je to zežrané. Jo. To jsou ty mikroplasty. Pohnují zahrádku, vrátí se vám to mrkvy do kuchyně. Vyroste mrkva s deštníkem. No. To je velký špat. Čím dál tím víc se to otvírá. Tak.
Čau, Kvido. Ahoj. Takže tady jsme říkali, že dáme, že ten krajní nedáme. Že ten bude opak okapový. No, že to chytneme se zjistu. Jo. 14, kdyby jsme dali níž, třeba tady tu. A proč nemůže kapat tady? Takže ten plechníky a promačkává se to. A teď ještě si našeho baráku. Kolika je 103? A nebo dají sovku. Tak stovka. No které může tady dělat, aby to mělo vynastadnit. Že začneš jezdit na přehradu, jo? Je, to mě nenapadlo. Mám tak čas. Tak kdybys ty měl čas jezdit na přehradu. Hajta krajta. Takže ještě tyto dvě fašinky a bude to dobré. Tyto dvě fašinky by měly být jako nájezd. A jo, to bude nájezd. No, netlačil bych to tam rukama. Však jo. On je lehký. Myslím si, že budeme dostatečně vyspětlivý, než tak tady budem tlačit. Jo, jo. Budeme vám pomáhat i kopec, takže. Takže potom to bychom nějakým způsobem vyjeli. Dobrá, dobrá. Tak jo. Takže toto půjde na spod ještě, ale ještě bys měl mít někde jednu, ne? Teda. Na spod dvě. Co tu jsou, že? Co tu jsou jenom na to, abych to odvezl. No, však jasné. Tak, musíme. Už nemusíme. Fotkovat. Máš to. Takže nějaký 132. Venek. Takže jsme na 140, takže to můžeme, ty to můžeš stáhnout. Jo, stáhlí. To je takové na rovné? Jo. Vychodíme. Krása. Trošku doleva k tobě. Tak, tak. To nebo dát doprava, tak. Z té strany doprava. Ještě, ještě. Tady jsme. Tak, dobré. Dobré, dobré. Krása. Tak, no, tak. Akorát, že... Potřebujeme výš být, co? Celé to, to musíme, tam jsme přes bord, no jo. Tak to posuneme. To jenom nadhodíme. No, no. Tak, nějak rovnoměrně. Druhé, jo? No, určitě. Tak jo. Podívej se akorát, jestli to není moc vepředu, vidíte? A tím se to krásně zajistí. Jo, to bude dobré. Ono to má i dobrý tvar. Konický. Materiál mám 11. To jsou valašské jistící metody. Ogar.
On to drží, aby se to nehýbalo. Ne, že bych... Ne, dobré, v klidu. Tak, co to bude na balíky? Za chvilku vyrážím traktorem za Joškou na Potočné a budeme tam s klukama převážet balíky. Myslím něco kolem 40 balíků, protože Joška postupně začal přesouvat své věci na Potočné a postupně tam bude převážet všechno, aby tam mohl fungovat, aby tam mohl hospodařit. No a v noci ze včerejška na dnešek celkem zapršelo, projela nějaká bouřka, takže je to trošku takové mokřejší. Tak uvidíme.
to nestrčil do nějakého špatného oka. Trochu ještě tam seber. Dobré. Jo, pojď. Pojď. Pojď, cufaj. Ano, výborné, pojď dozadu. Pojď dobré, jo. Můžeš dozadu. Tam? Ne, ne, můžeš. Můžeš, můžeš. Dobré, radši stoj, jo. A zvedni ten hydrauliku. Ještě můžeš. Jo, dobrý, dobrý, nechme. Jožko, ty jsi tam tak trošku blbě. Blbě. Nevadí. Jako my to držíme trokem, ale... Vy jste fotři, já ne, já jsem bezdětný. Já můžu. Klidně si ho nechme tak, on nám teďka neuteče. Jo. Bude nám dělat brzdu. Bude nám dělat brzdu a vy můžete pelášit, já si tady budu hrát. Dobře. To je pátá? Pátá vlečka, že? Jo, pátá.
Točíme. Vybrdě, ale toto je normálně přesilovka. Na jeden balík tři chlapy. To jako není žádná férovka. To sice ne, ale on si zase nemůže moc vyskakovat, ne? Tomu vy říkáte fair play? Dobré, hoši. Máme utíkat, jo? Jo, máme utíkat. Úplně v pohodě. Nech to na Frantovi a Joškovi. Tak to běžte si nakládat, jeďte, prkotajte. Ujuj, už, honem. Na co? Nenecháme to dole ty balíky? S tím balíkem děláš něco, co nesmíme vidět, určitě. No? On tady uskládá, to nesmíme vidět, jak to dělá. To je tajemství sedláka. Permakultura, ekologie, lidi. Recyklace, recyklace, to je to správně, recyklace. To není skládka, to je recyklace. Tak, ale, pojďme. Jde v džuře. No, jedeme na ty koleje, otočíme si. Tak, a musíme jít zpátky, jo, teď máme prostor. Jasné, já to mám někam vykládat. Jo, my jsme zapomněli to. Dobré. Dej kousek tady, teď kapce. Tak, počkej. Tam je co? Pod tím? Tak, toto už bych zřejmě uložil. Aha. Takže bychom ho rovnou přichrnec tam hodili. To je asi jedno, tady vytočíme. Okay, nebo když ho točíme na, tak to na kant, jako na to a tak ho vykulíme, tak si tam hezky spadne. Jaká je strategie? Takhle bych to otočil. Takhle bych ho otočil. No. Tak, a teďka ho vykulit. Pozor, vyraju. Dobré. Ty jo, ještě, že toho máme tady od toho Janky. To bylo. To je šišový. Brinzo. On není na to, ne? Je to brinzo. Jo, je na vysce.